Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsem opět na Kvéplay a jdeme si zahrát Skywars, dámy a pánové. Každopádně, pokud mě ještě neodebíráte, tak mi můžete určitě se nechat like, popřípadně odběr a sdílet tohleto video, protože to moc potřebuju a protože mi moc uděláte radost. Každopádně, dámy a páni, rozhodl jsem se, že bychom si mohli zahrát Big Yo Event znovu. Ta minihra mě docela baví, musím říct. A co chci ještě dalšího říct, tak scháním nový setup, to znamená scháním novou myš, scháním novou klávesnici, takže určitě můžete napsat do popisku videa, jakou klávesnici z myší byste mi doporučili. Určitě nad tím popřemýšlejte, co byste mi mohli dát, protože já bych chtěl udělat speciální takovou věcičku a tou by mělo být to, že bych mohl vzít pět klávesnic a ty potom rozdat samozřejmě. A proběhla by nějaká soutěž třeba na Discordu, takže pokud ještě nejste na našem Discordu, tak určitě se zastavte a ty, Parchante, ty určitě nic nedostaneš, kamaráde, za tohle, co jsi mi udělal vůbec, tak ale teď to vyhraju. Teď to vyhraju, dobře, nevyhraju, to nejde. Na to, že je 9 ráno, tak tady hraje poměrně dost lidí. No tak to aspoň to bude sranda. Já jsem momentálně teďkom vstal, takže možná je to slyšet i na tom mém hlase, že... Tak, pojďme. Tak jdeme do nich. Tak pojď. Dobře, on má meč, tak to nic. Vůbec. Do prdele. Pomoc! Ne, já myslím, že je za mnou! Ne! Okej. Ne! Aspoň jsem jim sebral věci. Kámo, tohle to vůbec nejde, tyjo, mě ta hra vůbec nepachá. Každopádně, pokud jste si ještě nevšimli, dáma páni, já mám nový skin. Snažil jsem se udělat trošku nějaký 3Dčko. Kluci mi s tím trošku pomohli. Je to vidět, že už jsem na tom dal i tu 3D vrstvu, vypadá to docela dobře. Uvidíme každopádně, co na to řeknete vy, jestli se vám tohle to líbí. Kámo, on mě zná nebo co? On mě zná! Ty vole, to děláš srandu! Prostě random cápek tady na mě kouká, let's go! Tak a pozdravíme, XD. Asi mě poznal, no frajer. Tyjo, to mi vždycky udělá radost, když nějaký borec pozná na random serveru, to je pecka. A nebo už jsem přišel i na takový zlom, dáma panové, to je strašně zajímavá věc, jo. Že já fakt přijdu na nějaký Discord server a už mi tam píšu, že jsem fake. Prostě je vidět, že už mě ty lidi jako nějakým způsobem asi znají, je to možná asi daný i tím bigem. Jo, točím. Ach jo, dáma páni. Ach jo. Ale je to pecka, jako udělá to určitě radost. To určitě jo. OK, dobře to tu odbouchnul. Pojď sem! OK. Dobrý. Woo! OK, pryč. Pojďme, zdravím do videa, let's go. To mi udělalo radost. Tohle mi dělá radost, dáma páni. Tak pojďte! Kamo! Já ho nemůžu ani hitnout! Co to je? To nie je možné, OK, thank you very much. Kámo, tohle to je cheating. Jo, počkej, to je furt ten samý týpek, tak já ho nechám. Zatím, ale budeme se muset utkat za chvilku. Zabo! Ne! Tak málo mu zbylo, pane bože, okej, okay, to nevadí, ale je docela sranda, tohle to bylo dobrý. Ta hra byla mega dobrá, akorát já koukám, že mi ten mikrofon furt vystřelil úplně do červeného, tak uvidíme, jestli to bude dobrý, no, každopádně, dáma páni. Tak už, nazdar. Yeah. Tak let's go. Každopádně mohli bychom dát i nějaký streaming, já ještě nevím, jak se k tomu dostanu. Toto tady to je takový rychlý video, že Pravy neumřel. Jo, vím, že nevydávám videa, protože se momentálně starám o hosting, který mi žere dost práce a ještě k tomu chodím do svý práce. A bohužel nemám tak vysoké YouTube money, abych se mohl válet doma a vymýšlet jiný kraviny, ale je to v plánu. Plánuju hodně věcí, plánuju hodně i věcí dát na ten YouTube, plánuju taky ten YouTube úplně jako přeorganizovat, že ten content, který tam směřuju, se prostě úplně změní, což je prostě vidět i na tom YouTube, že... Let's go! Trust me! Ty seš hajzl.
Tak sem, pojď. Jdem zabít Trospio. Pojď. Náhledovka ve videu, zabil jsem Trospio. To vyšlo. Let's go. Počkej, tak trojka, jdeme. Ne! To je takový zmetek, mě ty vajíčkáři hey, fakt jako štvou, to není možný. Kluci, kluci, ale jako, je tohleto je rozhod. Nevěřím, že tohle bylo legit. Tomu nevěřím ani za kokos. Já nejprdím, ten je nebezpečný. Bolí, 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 co? Bolí. No jo, no jo. Uteč! Bum, bum, bum. Chudák. Tak, je, trofek je zase s námi, OK. OK, jdeme, pánové. Lidi, ještě. Taky zdravím, XD. To jsou blázni ty lidi. Tak, každopádně lidi, plánuji i natáčet nějaký jiný hry, hodně zvažuju ten Rust, on žere ale strašně času, jo, to je asi takový ten největší problém, co ten Rust jako všeobecně je, takže určitě, jestli tu mám nějaký hráče Rustu, určitě napište něco malinkýho do komentářů a mohli bysme urozit třeba nějakou zajímavou sérii. Já vím, že tykon Češi to tady moc netočí, jestli ta hra jako taková v Čechách umřela, fakt jako by nevím. Ale je to, mě ta hra baví, jo, sice jsem ji dlouho nehrál, ale jako, já se snažím nehrát ty hry, pokud vyloženě jako se nesměřují na YouTube, jo, samozřejmě jsem tam nějaký to PUBGčko nebo tak, ale momentálně ty hry jako úplně nehrotím, no, abych si vyloženě jako zahrál. Ne! To je hajzl. Ach jo, dáme páni, každopádně tohleto video tímhletím končí. Já děkuju, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, můžete samozřejmě zanechat like, popřípadně odběr a já vám moc děkuju. To prostě ví, to je mazec tohleto. Tak jo, díky moc lidi a mějte se zatím, čau čau.